Ve Střešovické vozovně představil dopravní podnik novou vyhlídkovou tramvaj s barem T3 Coupé. Ta by měla sloužit především k pronajímání na soukromé akce. Můžou si ji objednat jednotlivci a nebo naopak celý skupiny, že si objednají tramvaj pouze pro sebe a budou využívat veškerý komfort, který ta tramvaj nabízí. Je tam ozvučení, můžou si tam pořádat různé své párty, oslavy, je tam občerstvení k dispozici, barový pult s možností kávy. Základní design tramvaje vychází z legendární T3, kterou v 60. letech navrhnul František Kardus. Celkově se ale v jejím vzhledu mísí prvky i dalších starších vozů. A samozřejmě se tam mísí ty prvky ze starých tramvají, nejen teda z T3, ale i třeba z T1. Střešní okna jsou inspirované zase autobusem RTO, který podle mě si hodně lidí pamatuje z doby Bruselu, ale jsou tam nové technologie, takže to je vlastně ta kombinace, kdy ta tramvaj vypadá, jako když vyjela z 60. let, ale zároveň je úplně současná. Je výjimečná, že žádná taková druhá, si myslím, já si troufnu tvrdit, že na světě není. Teda T3 jakoby sama o sobě je designerský unikát a v podstatě v tomto provedení ji nikde jinde na světě neuvidíte. To znamená, je modrá, je uspůsobená, dejme tomu, té vyhlídkové jízdě, je úplně nová a jsou použity velmi luxusní materiály. Tím je třeba podlaha tramvaje, která je ze speciální krytiny hojně používanou na jachtách. V designové tramvaji se veřejnost může v rámci vyhlídkové jízdy vozit až do konce října. Výjíždět se bude každou hodinu od 10 do 18 hodin z výstaviště Holešovice. Kristýna Svobodová, Televize Praha.